Čau, já jsem Jirka Knesel. Já se ptám, kdo z vás je buď to freelancer, nebo dělá v malinkatým týmu tak do 5 lidí? Jo, tak na vás dneska mířím, o to vás být docela. Tak. A ještě pojal jsem to trošku jinak, protože během 20 minut se nedá vyložit celý projekt management a navíc během dneška trošinku i rozbourám povídání o tom, že jako je to jenom projekt management, protože ono je to ještě o něco složitější. A začnu jednou oblastí, která je hodně důležitá, a to, jak ten projekt vlastně začít dělat. V případě počítám zakázkový vývoj, ale ono se to, co vám dneska budu povídat, dá přenést i do vlastního produktu. V takovém případě zákazníkem není ten zákazník, co to platí, ale váš nějaký kolega z biznisu, obchodník, člověk z marketingu a podobně. K tomu, abyste mohli začít dělat nějaký projekt, tak se hodí na začátku udělat analýzu. Ono dneska se říká, že všichni děláme všechno agilně a pozor, agilně neznamená, že dostanu nápad, sednu k počítači a začnu hnedka programovat. Tomu se říká cowboy coding. A já bych vám chtěl nejdřív, a tím strávím z těch 20 minut, možná půlku času, povědět o tom, co dělat na začátku, tu první analýzu, protože když se tohle na začátku podcení, tak z toho téměř vždycky je hodně nepovedený projekt, nespokojený zákazník, pro vás méně peněz, než byste si zasloužili a podobně. K tomu, aby jste toho udělali co nejvíc, aby zákazník byl spokojený, abyste udělali ten projekt takovej, jaký má být, tak potřebujete dosáhnout pochopení ve třech oblastech. Když se spojí pochopení těch tří oblastí, biznis, použití a technologie, tak teprve tehdy je ta vhodná chvíle začít programovat. Já si s váma povím o těch jednotlivých oblastech a když sám startuju nějaký nový projekt, tak dělám nějaký dokumenty, řekněme, ty analýzy. Kdo z vás dělá analýzy? No, tak půlka, třetina, no, to je slabý. Takže nějaký dokumenty, nějaký analýzy, které na začátku ty projekty pomáhají právě hodně dobře odstartovat a většinou to vede k tomu, že i ten zákazník si sám uvědomí, co vlastně potřebuje, co chce. Takže pojďme na biznis. K biznisu tak já začínám něčím, čemu říkám requirements dokument. A někdy je to dlouhatánský e-mail, a většinou je to normálně fakt dokument, který s tím zákazníkem společně vytvářím a je v něm několik věcí. Hlavně definice, co to je, pro koho to je. Víte, když třeba hledáte do týmu nějakého kolegu nebo chcete někomu vysvětlit vlastní babičce, chcete říct, na čem to zrovna pracujete, tak jí pošlete requirements dokument. A ona si to přesně přečte, jo? Co to je, jaký uživatelé tom budou, na čem to budou používat, vy se díky tomu připravíte. Hele, budou to používat lidi na tabletech, na mobilech, to znamená, že to musí být responzivní. Budou to používat v nějakém prostředí, kde jsou vibrace. A teďka dělám vám aplikace poměrně často do nějakého průmyslu, do skladu, do továrny. A tam, když jsou nějaké vibrace a podobně, tak vy potřebujete, aby ty tlačítka ovládací prvky byly fakt velký. Jo? Nic jako 3x3 mm, tak to vůbec nemůže existovat v tom rozhraní. A potom další věc je, že ty průmyslové počítače s dotykovými displejema, tak nejsou ty displeje ani zdaleka, jako i Android za 2000, tak 100x kvalitnější. Takže když na něco takového děláte uživatelský rozhraní, tak s tím musíte počítat. Takže přesně tohle cpete do toho requirements dokumentu. To je dokument, který je čitelný pro zákazníka a přesně vymezuje, co ta má dělat, nebo přesně ono, jako dostanete se seznam funkčností, řekněme na tásky, které jsou v řádu třeba jednotek nebo 10-15 člověkodnů per úkol. Jo, nejdete úplně na jednotlivý úkoly, jak se říká user stories, to děláte až v nějakém průběhu času. Ještě tam je jedna důležitá věc, a to je vytáhnout ze zákazníka, kolik na to má peněz. Jo, já jsem úplně obrátil takovýto fungování, bude to stát tolik, nebo já funguji hodně často agilně, vlastně vždycky agilně, pokud teda ten zákazník není ochotný to koupit za pětinásobek toho, co by to normálně stálo, v tom případě mu v tom nebráním, ale
jinak fungují agilně, ale stejně ten zákazník má nějakou představu, co by to tak mohlo stát. A většinou je daleko chytřejší zeptat se ho, kolik na to má, a buď tomu řeknete, no to se za ty peníze udělat nedá, a v tom případě je konec, pošlete ho na webtrh, anebo se to za ty peníze udělat dá, a v takovém případě už s ním řešíte, jak ty peníze efektivně utratit, tak, aby se tam dostaly ty nejužitečnější věci. Hned jakmile mám dokument requirements, tak se vrhnu na tu druhou část použití. A začínám vytvářet prototyp. To je, já jsem dlouho vždycky doporučoval dělat prototypy, ale teď jsem si z toho udělal úplně dogma a dělám to vždycky všude, dělám prototyp. A je to úplně pecka, protože jsem zjistil, že si tím fakt, jako jak já, tak zákazník, tak si úplně perfektně vyjasníme, co od toho čekáme. Na prototyp tak používám polymer, prototyp už je mrtvý, že jo. Polymer. Já vím, že v dnešní době je zakázaný na frontendu použít něco jiného než React, ale já jsem se zbouřil a zkouším teda ten polymer a musím říct, že na business aplikace, což je to, co většinou já dělám, na administrační rozhraní a podobně, tak v tom polymeru nasázíte obrazovku úplně bleskovým tempem a vypadá to fakt pěkně. Ono je to jako černobílá stránka. Já vám ukážu tady, jo. Takže teďka dělám třeba jednu takovou PIDI aplikaci pro jednu firmu, je to rezervační systém, který bude běžet na tabletech, který budou non-stop připojený, obchodníci budou běhat po nějakém místě, budou se snažit prodat zájezdy, úplně PIDI aplikačka jednoduchá, takže jsem to vytvořil v polymeru, je to... To je myš. Kde je ta myš? Tady. Jo, B je takový jednoduchý použití. Jo, potom takové věci jako vypisování termínu, takže tady mám nějaký takhle. Tady na tom projektoru je to strašně škaredý, ale jinak v reálu to vypadá hrozně pěkně, jo, tady tohle. A je to responsivní a šoupnete prstem a ono to jede. A když bych potom ukázal zdroják, tak v tom HTML tak je strašně jednoduchý, tady dám nějaký vadin date picker, což jsou hotové komponenty a ono mi to udělalo pěkný date picker. Takže, takže dělám pomocí tohohle z toho, samozřejmě vím, že existují nástroje jako Action a podobně, nicméně mě se ukázalo, že tady tohle to je fakt nástroj, který je hrozně jednoduchý. Fakt je to HTML, fakt to tomu člověku někam dám na doménu, dokážu si s ním sednout, rovnou ten prototyp upravit, je to velice produktivní forma spolupráce a potom ten prototyp rovnou slouží i jako nějaký vzor pro další práci se šablonama. Asi jako každý dneska, kdyby vás bavilo dělat v polymeru a na server v Clojure, tak se mi přihlašte, jo? Tak a tím končí všechna reklama dneska a používám teda polymer, používám vadin, což už jsou hotové komponenty, pro nějaké rozjetí prototypu používám PHP, potom jinak na server to vyměním za Clojure. Potom teprve, když už mám ten prototyp a kdy mám requirementy, tak dělám nějaký dokument, který se jmenuje Architecture. A teprve v tom dokumentu vybírám, jestli ještě to nedoplním, ty technologie o nějaký jazyk. Někdy se stává, že ten zákazník má prostě nějaký Windows server a musím komunikovat s Exchangem, takže vymyslet, jestli ta služba, která z toho bude tahat data, bude v C-Sharpu, v E-Sharpu, nebo jestli se domluvím s někým jiným, aby to udělal on, tak se to snažím dělat já, abych nemusel na ten jako dotnetí ekosystém odsahat. Takže jaký technologie se použijou, jaký budu podporovat zařízení, jak bude vypadat datová struktura. Takže jak vidíte, jako dělám nějakou analýzu, když je čas, dělám i databázový schéma, připravuju si nějaké nejdůležitější dotazy, často mi z toho vypadnou nějaký views do databáze a podobně. A jakmile mám tady toto, i třeba kolik tam bude dát a td., tak teprve v tuhle chvíli považuji tu analýzu za hotovou a teprve v tu chvíli můžu začít psát nějaký kód, teda když nepočítám ten prototyp, což je teda taky kód.
A v tu chvíli tak se dostávám tedy do toho průběhu. A k němu mám pár takových zásad. Já se vám tady dneska nebudu snažit vysvětlovat nějakou metodiku, mluvit o skrmu, o něčem takovým, nemá to smysl. Chtěl bych jenom ukázat pár takových principů nebo věcí, které bych rád doporučil. Takže první, zadání, které máte se zákazníkem, mějte psaný biznisovým jazykem, naučte se mluvit jako ten zákazník, takže export do Excelu, export nějakých článků do Excelu, něco takového, tak to je perfektní zadání, který pochopí ten zákazník. Jo? Zatímco update SQL serveru z nějaký verze na nějakou verzi, nebo model, já nevím, abstract, model, faktory, něco takového, tak to právě zase toho zákazníka nebude zajímat. Takže technické tásky nejsou to pravý pro komunikaci se zákazníkem. Když máte napsaný podle nějakého jeho použití, i když to je funkčnost jednoho blbýho tlačítka, tak je to věc, o které můžete s tím zákazníkem mluvit, což je perfektní. Druhá věc, snažte se mít tu aplikaci udělanou tak, že můžete pořád tomu zákazníkovi něco ukazovat, pořád nasazovat nové verze, pořád můžete testovat. Pokud je vás víc, pořád integrujte, což je dneska asi běžná věc. Dokonce bych řekl, že můžete jít tak daleko, že nebudete používat feature branche, všechno budete dělat do masteru a budete opravdu fungovat opravdu tak, že vždycky všechen kód je sloučený a funguje pohromadě. Jedna taková věc, určitě znáte ze Scrumu takovou schůzku Daily Stand-up. Kdo z vás nikdy neslyšel Daily Stand-up? No to je krása, všichni znají Daily Stand-up. Tak teď vám řeknu, že Daily Stand-up může být i překonaný, pokud pracujete fakt pokupě, pracujete společně, když je vás víc. Když jste jeden, tak neděláte Daily Stand-up. A proč? Protože sami ze sebou jste synchronizovaní, že jo? Čemu je stand-up, abyste se skoordinovali. A ideál je v tom týmu, když je vás pár, tak pracovat pokupě, psát si v průběhu dne, jak se vám ta práce daří, na čem se zasekáváte, jak pokračujete. A v takovou chvíli nepotřebujete žádný stand-up. Takže pokud cítíte, že se rozbíháte, to samozřejmě u velké firmy, které na jednom projektu dělá 80 lidí, tak to neplatí. Ale pokud je vás pár, třeba do těch 3-5, tak se dá dosáhnout toho, že pořád víte, v jakém stavu co je, kdo na čem pracuje, jak se mu to daří, a pak žádný stand-upy nepotřebujete. A to je lepší. Potom principy. Nejdůležitější otázka pro zákazníka je vždycky proč. Chtěl bych export uživatel, proč? Chtěl bych tam fulltextový vyhledávání, proč? Chtěl bych tam zaslání zapomenutého hesla, proč? Pořád se ptát, jaký to bude mít ten vliv na toho zákazníka, na ten jeho biznis. Co je úplně perfektní, když tomu zákazníkovi můžete říct, jo, a k tomu ani nemusíme nic programovat, to ten systém už umí, třeba. To je úplně perfektní. Když jenom budete slepě přebírat zadání, tak za chvilku budete mít software, jako, pamatujete si, viděli jste ten díl s Homerem Simpsonem, jak navrhoval to auto? No, tak něco takového. Jo? Rozhodně váš software nebude vypadat jako homepage Google. Jo? Spíš bude vypadat jako SAP nebo něco takového a to nechcete. Potom důležitá věc je, vždycky se zajímejte o použitelnost. Použitelnost je strašně důležitá. Občas dělávám takovou věc, když dělám software, na který mají lidi pracovat úplně 8 hodin denně třeba, že vezmu stopky a fakt nechám ty lidi, aby používali nějaký třeba i prototyp toho softwaru a měřím si na stopkách, jak dlouho jim to trvá a potom to optimalizuju tak, aby jim to vyhovovalo. Možná už jste někdy četli nějaký článek, kde jsem psal o tom, že nenávidím CRUDy, tak dál nenávidím CRUDy a miluju workflow. Úplně skvělý aplikace, informační systémy jsou takový, kde vy na těch obrazovkách přesně sázíte ty aktivity, které ty lidi dělají, bez ohledu na to, do jakých tabulek se sahá a podobně. Já vím, že pro programátora je daleko pracnější něco takového udělat, ale pokud ten člověk to používá hodiny denně, tak je ten otázka času, než se ta investice vrátí. Takže dělejte obrazovky, které vychází z workflow. A jo, zase, nechci kopat do Scrumu, ale Scrum říká, že můžete změnit scope každých 14 dní.
pokud je vás pár, buďte ještě lepší, než jak to má Scrum, a buďte připravený udělat tu změnu úplně kdykoliv. Když vám zavolá v 9 zákazník, řekne, teď jsem si uvědomil, že tam potřebuju něco přidat, tak vy řeknete, proč, samozřejmě, že jo? A pak, když zjistíte, že teda je to fakt dobrý a že by se to mělo udělat, tak se ho zeptáte, a jak to budete používat. A když víte, jak to bude používat, tak upravíte nějakou šablonu, tím pádem není to ještě oživený, tím pádem máte nějaký jako prototyp, ukážete mu to, on řekne, jo, to jsem přesně chtěl, a začnete to oživovat. Pokud mezi tím změní rozhodnutí a chce něco ještě jinak, to zase znovu, proč? A jak to budete používat? Pak mu to ukážete, aha, jo, dobrý, tak jsme se pochopili, oživíte to a takhle jedete dál. A tohle je přístup, který mně osobně velice funguje a zákazníci to milujou, že jo, oni mají obsesi pořád něco měnit a pokud to dává smysl, tak proč jim to v tomhle tom házet klacky pod nohy? A je dobrý pořád těmu zákazníkovi něco ukazovat, ono to totiž extrémně zvyšuje, budete v očích vašeho zákazníka, budete hyperproduktivní monstrum, protože oni jsou zvyklí, že jiní dodavatelé, že si nejdřív vytvořili 60-stránkový dokument, specifikaci, pak se zavřeli na půl roku, nic jim neukázali a pak po půl roce jim ukázali software, který vypadá úplně jinak, než to, co chtěli. A nedělá to, co potřebovali a stál hromadu peněz. A vy, když s nima budete každý týden, 14 dní, si ten software procházet, když se budete zajímat o to, jak ho používá, tak a pořád budete ukazovat prototypy a vytvořit prototyp je mnohonásobně, to je minimálně 5x rychlejší, než dělat oživenou obrazovku, tak a to fakt, opravdu jenom nakódovat statický HTML je daleko rychlejší než oživený, tak když mu tohle budete rychle ukazovat, tak ten člověk, ten zákazník si bude myslet, že jste nějaký supermani a že tohle nikdy předtím nezažil u žádný vývojový firmy. Přestože je to jenom tím, že to umíte dobře uspořádat a že si šetříte práci. Teď se dostaneme ještě k jedné takové oblasti a to jsou nástroje na řízení. Jo, když už se bavíme o tom, jak řídit ty projekty, jsou nepodstatný. Nebo takhle, nepodstatný. Každý nástroj umí něco jiného. A já třeba nesnáším Basecamp a jsou lidi, co milují Basecamp. A já třeba nesnáším Asanu a jsou lidi, co milují Asanu. A já mám třeba hrozně rád Trello a jsou lidi, kteří říkají, že Trello se vůbec nedá používat. Co ale platí a co je potřeba si uvědomit, že existují tři typy, teď bych neměl říct projektu, existují tři typy aktivit, na které můžete narazit a pro každý z nich existují jiný typy nástrojů. Buď to děláte projekt, nebo děláte v nějakém workflow, anebo děláte nějaký proces. A každé má své typy nástrojů. Projekt je sled nějakých unikátních kroků, má začátek, pravděpodobně má konec, ať už úspěšný nebo neúspěšný konec. A každý ten krok v tom projektu je nějakým způsobem unikátní. Na tohle existují nástroje na projekt management a mezi ně patří třeba Asana. Můžete ji zkusit, aby to vám bude vyhovovat nebo ne. Podstata je nemít obsesi jedním nástrojem, ale vyzkoušet si jich klidně 10. Potom je workflow. Workflow je situace, kdy vám se něco opakuje do kolečka, jde to nějakými kroky, ale taky se to může vrátit zpátky a každý ten krok je vlastně jenom tak vágně definovaný. Typicky, když se budete dívat, tak waterfall ze všeho dělá projekty. Máme tyhle kroky analýzu, máme tyhle kroky implementaci, máme tyhle kroky test, pak to jako releaseneme a zákazník je spokojený a my už to jenom udržujeme v provozu. Agile funguje na bázi workflow. Zanalyzovat, nebo pochopit, zanalyzovat, navrhnout, vyvinout, otestovat, předat, další. A takhle jedete nad táskama. A ty úkoly můžou být třeba do jednoho dne. Takže vlastně tady v tomhle tom případě v Agile jedete ve workflow a používáte nástroje jako je Jira, nebo Trello, nebo Team Foundation Server, nebo teďka od Microsoftu vyšel ještě další nástroj, který vypadá jako klon Trella. V podstatě všechny ty Kanban boardy, tak to je workflow. A potom je třetí, to je typ projektu, nebo projektu, už je zabraný to slovo, typ, berte si nějaký slovo, typ aktivit, s kterými se vývojář téměř nepotkává, to jsou procesy.
A to je, když ty kroky jsou naprosto přesně daný, rozvržený a částečně automatizovatelný. Třeba firmy, které bouchají weby na WordPressu. Tak to je, to už vypadá, kdo jste někdy dělal, nebo kdo děláte weby, které nejsou moc unikátní. Weby do 50 tisíc, do 40, do 30. Pořád ještě do 30, vidíte. Tak to je ono. Tak přesně tady tyhle ty weby, tak to, aby byl ten člověk produktivní, aby si vydělal peníze, tak potřebuje si to zautomatizovat, přesně popsat a potom už to seká. Takže má skript, který mu založí projekt, má skript, který mu tam nainstaluje nejdůležitější pluginy a tak dále. Takže to jsou procesy, na to se dá použít třeba Activity, Process Maker, Camunda a další nástroje. A jak říkám, ale s tím se asi nesetkáte. Tak. Tady je na mě kontakt, když se mi budete chtít nějakým způsobem ozvat a máme čas na otázky nebo nemáme? Jo, já pak nebudu, takže jestli se chcete zeptat, tak teďka. Jo, tak. Já bych se zeptal o těch ceny, tak tam je vždycky takový jako konflikt, když se nevědět, kolik na to mají a oni chtějí vidět, kolik za to chcete. Jestli nějaký způsob, jak jim to zákazník přesvědčí, že by je řekli. Jo, tak. Ano, takže řekněme, informační systém pro nějakou malou firmu do, já nevím, 70 zaměstnanců se dělává tak 250-300 mendejů. Mendej stojí, já nevím, třeba 10 000 bez DPH, takže milí zákazníku, je to 2,5 až 3 miliony. Pokud máte víc, tak vám toho uděláme víc. Pokud máte míň, tak se budete muset něčeho vzdát. Jo, takže to je scope, který my jsme schopni tomu zákazníkovi takhle dát. Ale já se snažím z něj vytáhnout, v jakém řádu se pohybuje. Když řekne 800 tisíc, tak já rovnou vím, že to nemá smysl, že prostě buď to musí z několika násobit, anebo že jsme úplně mimo. Jo? Ale tak. Tak asi to je, že když nám někdo to máte, když řekne nějakou částku, ty pak řekneš, co za to můžou mít, a kdyby měli třeba víc, tak by tam mohl vyřešit, dejme tomu tohle, a řekne, no, tak to máme, že? Jo. Když řeknu, že nemají, tak zjišťuji impact. Co má vliv? Existují na to, je postup, jmenuje se tom impact mapping, jo, na tom spousta stránek a tam se zjišťuje, které aktivity nebo které funkčnosti mají jaký skutečný vliv a hledám takové věci, které mají maximální vliv. To tomu zákazníkovi chci dodat a hold se bude muset vzdát některých jiných věcí. A nebo se to musí rozdělit do dvou fází, aby si nejdřív vydělal na první část a pak na nějakou druhou část. Jo? Když mě pan pozit, první, co se zákazníky, který to vydá, to ty. Jsou to zákazníka, který prostě měl, já to musím dělat dobře. Pak mám vůbec dobře špatně. A když to vidět, ty velké blbě, a zase to děláváme. Co dělat se zákazníkem, který nechce prototyp? Já ten prototyp udělám vždycky, protože dělám i v nějakém týmu lidí, takže i pro nás všechny je to pomůcka a obchodník potom tohle ukazuje tomu člověku, když řeší, kolik ho to bude stát, tak on tam vidí, hele, tady je 20 obrazovek, tady je 60 obrazovek, vidí, jestli tam něco chybí a podobně. Takže je to pro jeho vlastní dobro, aby on si představil, co za ty peníze dostane. Takže já mu říkám, jakože nemusí, ale že pro nás tady tohleto je výchozí dokument, s kterým my budeme dělat i odhady. On ten zákazník samozřejmě v průběhu toho vývoje, to všechno může totálně poměnit, může se vydat úplně novým směrem a může z e-shopu udělat software pro družice, klidně. Jo, má na to právo, ale při tom začátku, když vlastně vytváříme ten scope, co to má dělat, jak se to bude používat a podobně, tak pro nás to užitečný je a já třeba jsem ještě nezažil, že by ten zákazník to úplně jako nechtěl. Dobře, mám tady na první dotaz. Co se zákazníkem, který propálí všechny čas na prototypování? Co se zákazníkem? Já, teď se nejde ještě, ale zmiňte, když to tady to funkcionuje. Teď jsem si uvědomil, že potřebuješ tohle. Jo. Co se zákazníkem, který se zasekne na jedné části, na jednom modulu obecně, buď to prototypu, to jsem zažil mnohokrát, dneska už tady na tohle to poznám poměrně rychle, že ten zákazník je jako nespokojený, chce to být perfektní, hned mu vysvětlím.
zákazníků, nepotřebuješ to mít perfektní, ještě nemáme to must have. My si označíme v těch requirementech věci, které jsou must have, a dokud nemá must have, tak to tlačím a snažím se tomu zákazníkovi říkat, jestli to není fakt závažný, tak to takhle schválme a pojďme dál. A potom na konci, když už mám jistotu, že pro něj jsem dodal všechny funkčnosti, které nutně potřebuje, tak už si může vymýšlet, jak chce. Ale jsou to jeho peníze a zažil jsem už projekty, kdy ten zákazník řešil totální nesmysly, od začátku řešil fonty. Jo? Měl jsem teďka nedávno aplikaci, mám za celou svou historii jediného zákazníka, z kterého doteď páčím peníze, a to je zákazník, pro kterého jsme dělali naprosto zbytečně asi 10 různých tiskových výstupů, ale ta hlavní aplikace, z které se ty výstupy měly dělat, nebyla hotová. Jo? Takže občas se do toho nechám zatáhnout, je to chyba a je to špatně, ale jinak se to snažím už sekat a prostě říkat, nemáme must have, musíme pospíchat. Dokud nemám všechny must have věci, tak se snažím odbouchat všechny must have věci. Jo. Domluvím se se zákazníkem, kolik se smí utratit nejvíc peněz měsíčně, takže on řekne třeba 100 000 nebo 200 000 měsíčně, my si měříme čas jsou peníze a každý měsíc pošleme fakturu. Jo. Tak, ještě někdo otázky? Jeden tam? Otázka, jak přesvědčíš klienta, aby chtěl testy? Jak přesvědčit zákazníka? Že testy jsou potřeba, protože když je důvodla, že se tam něco posune, a pak se ten samý čas, který se stává na testech, propadí vlastně na opravě toho, tak on to jako furt nechápe, tak jak ho přesvědčit? Jo, jak přesvědčit zákazníka, aby chtěl testy? A já nepřesvědču zákazníka, aby chtěl testy. Já když chci psát testy, tak píšu testy. Jo, to prostě stejně tak, jako se neptám na dovolení, jestli smím refaktorovat. Já když potřebuji refaktorovat, tak refaktoruju, čas měřím, zákazníkovi to vyfakturuju. Jo. Takže tak, potom vlastně on má celou tu dobu, má kvalitní software, má napsané testy, anebo nemá, pokud prostě dělám nějaký, třeba teďka tady, co dělám tu PIDI aplikačku, jak jsem tam ukazoval, tam teď spíš testy nebudou, protože je to 5 obrazovek, já to za týden sfouknu, pustím mu to na serveru a on s tím bude potom 8 let spokojeně žít. Jo? A v takovém případě nevím, jestli testy dělat. Ale pak jsou aplikace, kde samozřejmě se bez testů obejít nedá. Nebo když dělám nějakou knihovnu, tam vždycky píšu testy. To mám takovou jako interní dohodu sám se sebou, že když dělám něco do library, tak to má vždycky testy. Takže tam zase jako se zákazníkem vůbec nediskutuju, jestli budou nebo nebudou. Je fakt, že když dělám nějaký balíček nebo něco třeba pro kompouzor nebo tak, prostě normálně nějaký package, tak testy jsou samozřejmě moc, ale když projekt, tak je to takový, jakože když mu o tom řekneš, a teď jsem tady strávil 2 hodiny na tom, že jsem psal testy, tak on ti řekne, tak to jsem nechtěl, to nebylo zadání. Jo, to mě nezajímá. To je součást vývoje. Jo, je to, milý zákazníku, tady jsme vám postavili dům a jsou tam základy, ale já jsem si neobjednal základy, jsou tam základy. To mi na nevěř. No. Tak jo.